Přátelé, vítám vás u dalšího videa. Dneska další unboxing, takže velice rychlý video, v kterém si ukážeme, co všechno se skrývá uvnitř z toho kufříku. Mnozí z vás vědějí, že je uvnitř schovaný Evo, klasická krátká verze, vlastně ta první, která vůbec tady mezi náma byla. Nicméně nebudeme se ničím zdržovat a jdeme na to. První a jedna ze základních věcí, které se mi na tom Evu fakt líbí, je ten kufřík. Možná to zní divně, ale ta Carbon verze, vlastně ta dlouhá, se dodá v klasický papírový krabici, když to tady máte pěkný kufřík, který jasný, není to žádný pelikán, ale za mě už ta prezentace toho produktu je tady mnohem lepší než u té verze Carbon jako takový. Co bychom tady uvnitř našli, a ještě dřív se můžeme vlastně podívat na ten kufřík, jak vypadá, je moc pěkný, máme tady nahoře hezký logo. Kufřík kompletně vypadá bytelně ze spoda, aby se dalo odložit někde, postavit, tak tady máme nožičky, z druhé strany potom identicky to samé, což mi tak nějak napovídá, že to možná otevřu špatně, ale jdeme do toho vlízt. Ty zámečky jsou udělané jakoby zlatý, je to taková starozlatá barva. No a když to otevřeme, otevřel jsem to dobře. Tak, začneme horní částí. V horní části máme vlastně zásobník, takovýhle pěkný 20raný zásobník a tady máme nějaký návody, zkrátka takovou tu papírovou zásobičku, kterou stejně z nás nejspíš nikdo nečte, jelikož všechny věci jsou online, ale je dobrý, že ji tady máme, protože stále se zase nejdou tací, kteří se rádi počtou. Co bychom tady našli dál? Samozřejmě ty další věci už se nacházejí v té hlavní části, což je tohle. Pokud se nemýlim, tak Evo je kategorizovaný jako pistole samonabíjecí, to znamená, že by to mělo dále vlastně procházet tak, jak to je, to znamená s pěknýma 20ranýma zásobníkama, když to ta verze Carbon je už potom kategorizovaná jako puška samonabíjecí, takže tam by měly být 10raný zásobníky. Nicméně tady máme 1, 2, 3 pěkný 20raný zásobníky, jsou to tyhle ty nový, nejsou to ty starý, jsou to ty nový, který mají tyhle ty okýnka, takže nejsou celoprůhledný, ale mají takový okýnko, takže uvidíte, když tam máte míň jak 15 a hned se dozvíte, že byste měli začít přebíjet. Tak, co bychom tady našli dál? Kromě toho samotného Eva, tady najdeme ještě takovouhle kouzelnou krabičku. Já vím, že se to možná někomu nemusí zdát jako úplně pecka, ale za mě, já jsem fakt rád, že tady máme takovýhle pěkný čištění. Je to pěkná, moderní krabička, vzadu moléčko, tady máme potom takový tvrzený materiál, takže se nám do toho nic nedostane, jen tak se to nepromáčkne. No a když to otevřeme pěkným dvousestným zipem, tak je vidět, že tady je spousta věcí, které bychom u moc zbraní vlastně ani nenašli. Najdeme tady čištění, pěkný, máme tady vlastně ať už ten měděný nebo bronzový kartáček, máme tady i menší kartáček na nějaké ruční čištění a máme tady i mazadlo, což si myslím, že je super. Potom klíč na mužku, nějaký ty papírový ubrousky, takový ty látkový. A za mě možná se vám bude zdát, že jsem z toho až moc nadšenej, ale fakt jsem rád, že tady máme něco takového, jelikož je to pěkný, úhledný a opět ve verzi Carbon to nenajdeme, tam máme Borsnake, ale tohle to tam bohužel není. Takže za mě palec nahoru. No a samozřejmě potom tady máme už Evo jako takový. Evo nejspíš každý zná, takže to nemusím úplně zdlouhavě představovat. Je to takováhle pěkná malá mrška se sklopnou pažbou, která je mezi náma už spoustu let, takže na ní určitě panuje i spousta názorů, ale to bude potom příslušit vlastně tomu videu o téhle zbrani a ne unboxingu jako takovému, který jsme momentálně vlastně už skončili, jelikož díky tomu víme, co všechno na nás čeká, když to rozděláme. Přátelé, já vám děkuji za pozornost, jako vždycky nezapomeňte nás lajknout, sdílet, ale taky odebírat, jelikož je to důležité jak pro nás, tak i pro vás a já se na vás budu těšit někdy příště u dalšího videa. Takže ahoj!